Pokud se vám moje videonávody líbí a jste s nimi spokojeni, budu moc ráda za vaše odběry. Mám tady pro vás takový roztomilý vzoreček mašličkový. Plete se na počet ok dělitelných 9 plus 2 oka na symetrii a 2 oka krajová. Nabrala jsem 31 ok a upletu řadu obratce. Krajové oko sejmu a pletu až do konce řady obratce. V této řadě už budu vyplétat mašličky, takže si dám druhou barvu, krajové oko sejmu a upletu 2 oka hladce. Dám si před práci přízi druhé barvy. A upletu 7 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A přízi si takovým způsobem dám za práci. Upletu 2 oka hladce. A zase si tu druhou barvu dám tady takhle ze předu. Upletu 7 ok hladce. A růžovou si dám zase takhle za práci. Upletu 2 oka hladce. Růžovou. Sedm oka hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Růžovou dám za práci a upletu zase 2 oka hladce. Poslední krajové oko pletu obratce. A z rubové strany budu plést následovně. Krajové oko sejmu, upletu 2 oka obratce, růžovou přízi si dám za práci a upletu 7 ok obratce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu růžovou si táhnu po přední straně a zase si ji dám tady takhle. A upletu 2 oka obratce.
dám růžovou přízi za práci, upletu 7 ok obratce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a růžovou zase vedu takhle předem. A upletu 2 oka obratce. Zase si tu růžovou předělám takhle za práci. A upletu 7 ok. Obratce. 1, 2, 3, 4, 5 6, 7. Tak růžovou si vedu po přední straně. Takovým způsobem. A upletu 2 oka obratce. A krajové oko taky obratce. Tak to byla rubová strana. A tímto způsobem upleteme ještě 4 řady. Krajové oko sejmu, upletu 2 oka hladce, růžovou si dám takhle zase před práci. A upletu 7 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Tady si růžovou zase potáhnu a dám si ji za práci. K upletu 2 oka hladce. Růžovou dám zase před práci. Upletu 7 ok hladce. Sedm. Růžovou dám za práci. Upletu 2 ok hladce. Růžovou před práci, 7 ok hladce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 růžovou za práci, dvě oka hladce, a oko obratce. Otočím. A pleto obratce. Krajové sejmu. 2 oka upletu obratce. Dám si za práci, před práci, za práci, dám si za práci růžovou a pletu 7 obratce. 1, 2, 3, 4,
3, 5, 6, 7. Růžovou si tady zase takhle protáhnu dopředu. Upletu dvě oka obrace. 1, 2. Růžovou si dám za práci. Upletu 7 ok obrace. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Růžovou si zase přetáhnu tady takhle dopředu. A upletu 2 obrace. Tu růžovou si zase dám takhle dozadu a pletu 7 obrace. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Přetáhnu dopředu. Upletu 2 obrace. A poslední oko taky obrace. Pletu další řadu. Krajové oko sejmu. Pletu 2 oka hladce. Tady, aby mi ta růžová neutíkala, tak si ji musím překřížit s tou bílou. A to je asi celkem jasné, že jo. Tak. A dám si před práci. Upletu 7 hladce. Čtyři, pět, šest, sedm. Dáme za práci růžovou. Upletu 2 oka hladce. A růžovou dáme před práci. A zase 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Růžovou za práci. 1, 2. Růžovou před práci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Růžovou za práci. 1, 2 a krajové oko obrace. Pletu, dokud tady nemám 6 nitek. 1, 2, 3, 4, 5. Tak ještě jednu řadu. Krajové oko sejmu a pletu 2 oka obrace. Přízi nechám před prací. Upletu 7 ok obrace. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 9, tady zase protáhnu. A nechám před prací. 2 oka obracem k přízi, dám před práci, přízi dám za práci a pletu 7 obrace. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, růžovou dám před práci, pletu 2 obrace, 3 za práci, 7 obrace, tři, čtyři, pět, šest, sedm, přízi před práci, 2 obrace a krajové taky obrace. K další řadě pokračujeme následovně. Krajové oko sejmu a upletu 5 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5. Podeberu si všech 5 nitek. Protáhnu. Na jehlici navleču a upletu hladce dohromady takhle. A dále dopletu 3 hladce. 1, 2, 3. A začínám znovu. 5 hladce. 1, 2, 3, 4, 5. Podeberu si všech 6 nitek, naberu přízi, protáhnu, dám na jehlici a tahle 2 oka spletu dohromady hladce. Dopletu 3 oka hladce. 2, 3. A zase 5 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5. Podeberu všech 6 nitek. Naberu přízi, protáhnu, dám na jehlici a ty 2 spletu dohromady hladce a dopletu řadu 1, 2, 3, 4, 5 a krajové oko obrace. Další řadu pleteme obrace. Krajové oko sejmu a všechna oka pletu až do konce řady obrace.
tohle bylo 8 řad vzoru, který budeme teď pořád opakovat. Takže to ještě jednou ukážu. Krajové oko sejmu a upletu jedno, druhé oko hladce. Dám si růžovou přízi před práci. Upletu 7 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Přízi si takhle vedu a dám ji za práci. Upletu 2 ok hladce. A přízi dám zase takhle před práci. Upletu 7 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Přízi si dám za práci. Upletu 2 hladce. 1, 2. Přízi před práci. 7 hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Přízi za práci. 2 hladce. A krajové obratce. Točím. Krajové oko sejmu a pletu 2 oka obrace. Takhle si to překřížím přes tu bílou a pletu zase 7 ok obrace. Potáhnu a dám před práci 2 oka obrace, za práci 7 ok obrace, 3, 4, 5, 6, 7. Práci. 1, 2. Za práci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Před práci. 1, 2 obratce a krajové taky obratce. A tímto způsobem pokračuju. Ještě 4krát, abych tady měla 6 nitek. Krajové sejmu, pletu 2 hladce, 7 hladce, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Přízi za práci. 2 hladce. 7 hladce.
zdravia. Takže 4, 5, 6, 7. Za práci. 1, 2. Před práci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a za práci 2 hladce a 1 obrace. No a pokračuju pořád stejně. Ještě jednou obratce. Sejmu. Obratce. Obratce. Přízi dám za práci. A pletu. 7 obratce. 2, 3. 4, 5, 6, 7. Přízi před práci. 2 obratce. 7 obratce. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Před práci 1, 2. Za práci a 7 vracem 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Před práci 1, 2 a krajové obrace. Ještě dvakrát. Krajové sejmu, hladce, hladce, růžovou dám před práci, 7 hladce, 2, 3, 4, 5. 7 růžovou dám za práci, 2 hladce, růžovou před práci, 7 hladce, 2, 3, 4, 5, 6, 7 růžovou za práci, 1, 2 růžovou před práci a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a za práci 1, 2 a krajové obratce. Krajové sejmu, 2 oka obratce, růžovou přízi před práci,
a 7 obrace. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Růžovou předpráci. 2 obrace. Růžovou za práci, 7 obrace, 3, 4, 5, 6, 7, růžovou před práci, 1, 2, růžovou za práci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tady v jednou takovou. 7. A růžovou před práci. K 2 obrace. A krajové taky obrace. Mám tady 6 přízí. 6 nitek, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak ještě jednou ukážu, jak se bude dělat mašlička. Krajové oko sejmu a upletu 5, ok hladce 1, 2, 3, 4, 5. Teď si ze spodu tady podeberu všech 6 nitek. Protáhnu si přízími. Přízí dám zpátky na jehlici. A spletu tahle 2 očka hladce. A dopletu 3 hladce. 1, 2, 3. A zase 5 hladce, 1, 2, 3, 4, 5. Ze spodu si podeberu všech 6 nitek, naberu přízi, protáhnu, dám na jehlici a tahle 2 oka spletu hladce. Dopletu 3 oka hladce. 5 ok hladce, 1, 2, 3, 4, 5. Zase si podeberu, naberu přízi, protáhnu, dám na jehlici a upletu hladce. A dopletu 1, 2, 3, 4, 5. A obrace. K 8. řadu vzorku upletu obrace. Krajové sejmu. A všechna oka pletu obrace. A tak pořád opakuju od první po 8. řadu.